Máme tady Mafii 2. Já jsem se rozhodl, že zahraju tu definitivní edici, protože tady naštěstí nejsou vůbec žádné změny, co se týče příběhu nebo hratelnosti proti originálu. Naopak je to opečovaný a funguje to líp, například funguje PS X, který byl v původní verzi rozbitej a propadalo se tam FPS na možná jenom pár desítek, jo. Já si to pamatuju moc dobře, když se zapnul prostě ten PS X na high, tak to vypadalo dobře, byly tam skvělý částicový efekty, ale v nějakých scénách se prostě propadalo FPS třeba na 15. To tady nehrozí. Jdeme na to. Já tady budu nechávat i všechny animačky, protože tu hru už jsem docela dlouho nehrál. Tak si to taky chci vychutnat. Vy, co nemáte rádi animačky, můžete přeskočit. Já tam zase nechám v té hře ty kapitoly. Takže jak už jste si u mě mohli zvyknout, tak vlastně všude dávám kapitoly, kde začíná ta a ta část. Takže tady prostě bude intro. Jmenuji se Vito Scaletta. Narodil jsem se na Sicílii 1925. Ten prcek, to jsem já. Stojím se svýma rodičema a sestrou Franceskou před naším domem. Ve skutečnosti si z vlasti moc nepamatuju. Až na to, že jsme to měli tvrdý. A že se táta jednou rozhodl, že je na čase se odstěhovat. Pryč ze Sicílie. Přes moře. Začít nový život. V Americe. V životě jsem nikdy neviděl nic tak fantastického jako Empire Bay. Byla to krása. Ale taky jsem nikdy neviděl nic hnusnějšího, než byla ta špinavá díra, ve které jsme měli bydlet. Americký sen. Byla to noční můra. Táta začal pracovat v přístavu pro chlápka, co nám pomohl emigrovat. Byla to strašná dřina. A to málo, co vydělal, většinou hned prochlastal. Rodiče mě poslali do školy. Musel jsem umět anglicky. A to bych se ve čtvrti plný Italů nikdy nenaučil. A tak jsem potkal Joa. Vito, pohni sebou! Nemáme na to celou noc! Časem se z Joa stal můj nejlepší kámoš. Oba jsme byli chudí, rozumná práce se nedala sehnat. Do prdele. A tak jsme začali dělat kšeftíky. Stát! Policie! Stůj! Vito, tudy! Hoď mi tu tašku! Stůj nebo střelím! Kurva. Fajn, hajzle. Roztáhni nohy a opři se rukama o plot. Promiň, Vito. No, jednou nám jeden kšeft moc nevyšel. V roce 1943. Amerika byla ve válce a armáda potřebovala na invazi v Sicílii chlapy, co se dokážou domluvit. Bylo mi 18, tak proč se nevrátit domů? Nechtělo se mi do lochu. Jo, tohle je docela dost filmičková. Operace Husky. Přidělili mě k 504. parašutistické. 11. července měli náš oddíl zhodit na jižní pobřeží Sicílie, ale trefil nás flak a museli jsme vyskočit hluboko za nepřátelskou linii. A jsme přežili jenom tři.
Nebejt místních partizánů, bylo by po nás. A tak když do města přišli Mussoliniho vojáci a začali zatýkat místní, rozhodli jsme se jim pomoc uplatnit. Sei nessuno parla, quest'uomo morirà. No, on je filmičku, je hlavně ten začátek. Jo, ta citlivost myší, jakou to mám? Takhle je to v pohodě, ale počkat. Ovládání, citlivost myší nízké, velmi nízké, že by. Jo, to bude dobrý. Jo, alt, to je stejný. Super. Ten jsem taky mohl vyzkoušet předtím trošku. Já jsem to jenom pustil, ale... Jo, tohle ten PSX. Tyhle ty části celý efekty prostě v té původní verzi přestanou po chvíli fungovat. Trošku to huláká. To je jedna, to v tom střelovém softwaru si asi nějak vychytám. Aby to mělo optimální hlasitost. A tohle si ještě pamatuju. No. Tady údajně tohleta Itálie měla být o dost delší. Nebo Sicílie. Přestaň valet na prdeli a pohyb! Celkem chápu, proč to tady vojebali, protože tohle je taková celkem nezáživná část hry. Hele, makaroni! Je pro vás! Kurá! Bavíte se taky tak dobře jako já? To má strašné přiblížení, tyjo. Musí mít nahoře. Vyčistíme druhý. Jo, vzal jsem si naštěstí i nějaký samopal. On se jde tam. Aha. Učíte teď jsem hned za tebou. Jsi odtud, do Minkiuni. Mám ho. Ty dveře, Skaleto! Jo, kvečko, do prdele. No, tudy to asi nepůjde. Je to ono, ne? No, tak asi budeme muset tudy. Jdem na to! Debile. A kupa! Na tomhle balkoně to nebude. Vole, zvrátíme se dovnitř. A kurva oči! Lez dovnitř, kalu. Přichcípneme. A udryma čisty! A rýmru a udryma čisty! Potáhnu moci! Jo, tohle ve své době bylo hodně velký. Tyhle ty PSX efekty. Každý kousek skla se rozbil a zůstal už na zemi. Naštěstí tady v téhle verzi hry už to funguje. Na balkoně, Skeleto. Padej k němu. Nakladňáky jsou zničený, Homer. Ne, to byl, tohle ještě Homer nebyl. Na toho se těším nejvíc, na Homera Simpsona. Mazej dovnitř, ale má to naskriptovan. Ono mi to samo odpoví. Já jsem vždycky řešil, proč nemůžu pryč. Ono se prostě musí počkat na tuhle animačku. Dicevo al mio amico di stare attento. Fregatene di fare attenzione, fai ciò che ti è stato detto! Ah!
sto dicendo? Chi si crede di essere? Uno perdo da fare. Crepi davvero, Don Cao? La guerra è finita. Cacetto, un congè quando siamo arretati come cuscini. Ma chi è quello? Lo conoscete? Lo conoscono tutti. Don Calò è un uomo d'onore. È uno stupido trucco degli americani, non ditemi che gli credete. No, è davvero Don Calò. Ogni tanto dovresti ascoltare i consigli di noi altri del posto. Ci arrendiamo. Sapete che potete affidarvi di me. Che ne dite, eh? Don Calò, alla siciliana. Ten grazie vzdala celá vojenská posádka. Proč? Protože to řekl. No, vydá rovnou kapitola 2. To je jenom taková jednohubka, ten úvod. Vydá Home Sweet Home. Tady už nám hra konečně začíná víceméně. To intro bylo o tom, jak se seznámil vlastně s tím Homerem Simpsonem. O 2 roky později mě nějaký nácek trefil. Chvíli jsem si pobyl v nemocnici a pak jsem dostal měsíc dovolenku, abych mohl domů. Vito, tady! Joe! Hej, vítej doma, kámo. Jak jsi to věděl? Mám svý zdroje. Tak pojď, pojedeme. Pěkná kára. To patří k mý práci. Je mi jasný, že se těšíš domů, ale nejdřív zajdem na pivo. No jasně. Tak, další trošku naskriptovaná, ukecená jízda bude, ale nevadí. Tady to je Empire Bay. Řekni mi pravdu, chybělo ti to? Hele, sere medvěd v lese. Jako ale, ne, by tohle město na mě někdy bylo nějak hodný, ale cokoliv je lepší než zákon. Proč tam je těch 60 fps? Tam nějaký limit ještě, nebo co? Jo, tadyhle, no tak dáme 120. Ať to na tom YouTube sedí přesně. Teda doufám, že to poběží na 120 fps, jo. Je to nejstudenější zima v historii. Podle novin to tak bude ještě pár týdnů. Ale neboj se. I když kdo ví, jak je to optimalizon. Jak je to dlouho, co jsme si spolu... Ta nelíbí se mi ta grafika těch stromů. Skoro tři. Ty to vykresluje hodně divně. A to je známá věc. Poslední drink jsme spolu měli hned po pohřbu tvýho. To udělal nějak divně tady v té verzi. Vzpomeň si. Jsme spolu 5 minut a už mluvíme o mým zatraceným fotrovi. Co takhle změní téma? Tak no dá, 120 pojede asi. Furt jsem čet noviny, abych byl v obraze a moc dobře víš, jak nesnáším luštění písmenek. Jo, to vím. Nakopali jste Mussolinimu prdel, co? No v podstatě. Trochu nám pomohl jeden chlápek, Don Calo. No neříkej, Don Calo, o tom jsem slyšel. Fakt? To si vsaď. Znám tady takový chlapy, jako je on. Mafiáni. Když pro ně makáš, seš v pohodě, když je nasereš, seš mrtvej. Vidím, že ses neflákal. Jo, a prej si dostal. Jo, ten hlas zvolil je fakt dobře, to se musí nechat. Hey, takže seš pravej válečnej hrdina, co? A co pak, ujel si pár sicilských štětek a jel si domů? Jo, jasně. I to, ten je takovej obyčejný, ale... Jo, stará vlast. Tady Joe, všechno, to je prostě Homer. A díky tomu si tu mafii pamatuju. A ještě budu pamatovat stejně jako mafii jedničku, snad navždy. Salut. A salute, čendány. Tak cože seš zpátky, pustili tě dřív za dobrý chování? Ale před časem jsem chytil kůlku, nějakou dobu mě drželi v nemocnici, teď mám dovoleno. Počkej, to se ještě budeš vracet? A co jsi smyslel, válka neskončila? Ty se ale nechceš vracet, že jo? Jasně, že ne, a co mám dělat? Počkej chviličku, hned jsem zpátky. Hej, Giuseppe, tady je Joe. Pamatuješ na minulý týden? Víš co? Ten chlap se jmenuje Vito Scaletta. Díky, Giuseppe. Fajn, tak se měj. Tak hele, vypadá to, že tvoje zranění je mnohem vážnější, než to vypadalo. A doktoři teď říkají, že už nejsi schopný bojovat. Cože? Hej, počkej, to si...
Jak jsem říkal, znám nějaký lidi. Zítra dostaneš oficiální papíry. Když jde o ty správný razítka a podpisy, je to vždycky jen otázka peněz. Děláš si srandu? Není to riskantní? Fakt nerad bych kvůli tomu skončil vlog. A kde vezmu prach? Já se o to postarám. Ber to jako dárek na uvítanou. A neboj se, ty papíry budou čistý. Můžeš mi věřit. No, dík. Nemáš zač? No tak, vole, ty jsi pro mě jak brácha. A teď můžeš začít vymýšlet, co budeš dělat dál. Jasně. Ale nejdřív musím domů. Jasně. Chceš svíst? Ne, díky. Chci se trochu projít, podívat se, jak se to tady změnilo. V pohodě. Chce se projít, ale stejně pojede taxíkem. A za mnou. Musíme si promluvit. Nemůžu uvěřit, že jsi mě dostal z armády. Dík. Žádný problém. Uvidíme se zítra. A standardní mafia. Dva štětka. No nic, hele. Díky, drobný syne. Ukecáme si tady s pár NPCčkama. Hej, co je novýho? Jak se vede, vojáku? Teď, když jsem doma, tak už je to lepší. Na dovolence nebo na dobro doma? Ne, to je tajný. A co je tady novýho? No, texturu těch novin moc neremasterovali. Aby válka skončila. Říká se, že to je nejstudenější zima v historii. Rád bych měl nějaké dobré zprávy. To já taky. Tak jo, měj se. Tak se měj. Já tu hru zbytečně rašovat nebudu, protože jak říkám, chci si to poslechnout. Vito. Zdravím, svečno. Vito, jsi to ty? V té uniformě vypadáš jako fušák. Máma na tebe musí být. A co chudák Salvatore Montemaggiore, jak se má? Já mávám, čekala už před týdnem. Sal se dal k námořníkům, já jsem v armádě, to je něco jiného. A co kdybys šel dovnitř a dal si se mnou čaj, Vito? Mohl bys mi o tom povyprávět. Díky, ale já teď spěchám. Právě jsem se vrátil, ještě jsem ani neviděl mámu a Francesco. Francesco je moc hezká holka. Je typická ukecená babka, ty jo. Ode mě pozdraví mámu, Vito. Ty krávo, dobrá krysa. Jo, tadyhle ta, jak ho nechce pustit do hospody. Jen na jedno, pak se vrátíme. Jedno blbý pivo, ženská bláznivá. Hej, Georgie, no tak, přece nebudeš poslouchat všechno, co ti stará přikáže, ne? George nikam nebude. A teď zmizte. Ta vlastná ženská drží George pěkně pod to je víc piva pro nás, ne? Sakra, doufám, že ty jsou naše. Jasně, že naše. Jo, to se v Pearl Harboru říkalo taky, když letěli Japončíci. A jak to dopadlo? To bylo na Havaji, blbče. Japonsko je daleko. Hele, tak se podívej. Co pak nevidíš? Co to je tady, sloukáš? Zavíráš krám? To jsi ty? Zdravím, pane Manara. Vy zavíráte svůj obchod? Víš, jak to chodí. Už nemůžu zůstat dál v provozu. No, to je mě teda moc líto. Za to může válka, ne ty, Vito? Kdo ví? Možná po válce zase otevřu. Tak nazdar. Tady taky ještě někde nějaký skript, ne? Jo, a tady ještě někde kočka, ne? Mňau. A let's go. To jsou ale vtípky tohle. No nic, jsme doma. Ahoj, mami. Jsem doma. Vito, můj chlapče. Můj chlapec je doma. A už jsem se bála, že tě nikdy neuvidím. Francesco i já na tebe. Vito, hej, se, tak dlouho čekáme. Yeah. Sedni si. Musíš mít hlad, Vito. Francesco ti udělala moc dobrou večeři. Zupa di polo. Bude ti chutnat.
Wow, to vypadá dobře, Franky. Je škoda, že se toho nedožil tvůj tatínek. Byl by na tebe pyšný, Vito. Jo, jasně. Vito, nech toho. Promiň, mami, promiň. Správný amík se musí pomodlit před jídlem, ne, kurňo? To pokrmu, který si nám daroval. Prosíme o to skrze Krista našeho pána. Amen. Prosím o to skrze Krista našeho pána. Amen. Měl by ses vyspat. Tvůj pokoj je pořád stejný, jak si ho nechal. Tak to je správný pokojíček, ty vole. Uvidíme se ráno. Dobře se vyspí, mio bambino. Jo, ten začátek to je takový pomalý rozjezd. Prostě ve stylu Dana Vávry. Tohle nebude fungovat, budu si muset najít vlastní kvartýr. Tak a co pak tady máme? Balíček Renegát, Mafia 3 bojová vesta, jakohle to si fakt dělají prdel, tyjo. Oni sem dávali takové krávoviny. Ale já to nebudu porušovat a budu to hrát jako originál, takže kožená bunda. To tam má být. Takže se musíš brzy vrátit? Vlastně to vypadá, že už zůstanu. Joey se o to postará. Joe, ty chceš mít zase problémy se zákonem. Mami, byla bys radši, kdybych se nechal zastřelit? Ne. Přesně. Ne. Joey mi nejspíš zachránil život. Slib mi, že se s tím Joeyem už do ničeho nezapleteš. Víš, tvůj táta pracovala v docích pro pána jménem Papalardo. Je z odboru. Mohl bys za ním zajít. Pracovat stejně tvrdě jako tvůj táta. Promluv si s ním. Slib mi, že se za ním stavíš ještě dnes. Tak jo, mami, dobře, slibuju. Grazie, Dio. Co zavíráš dveře, ty Mikey Monte? Tady jsou docela dosty, jako různé narážky na vývojáře v těch jménech. Teda aspoň dle YouTube kanálu Kraken. Takže je mi to fuk. Je mi fuk, jestli budeš mi se prodat všechno, co máš. Co se to tady sakra děje? Je to. Starej se o svý, kreté. Jo, tá. Tak, lekce bitky. Pošlu tě zpátky do školy. Jo, tak odsaď mám tu hlášku. To já rád dost často používám. Juniore, půjdeš zpátky do školky. Počkej, ale takhle ne, takhle ne. Jo, já musím udělat to, co ta hra po mně chce. Já už bych ho rovnou mlátil. Teďka úbery tyhle, jasný. Ještě jednou. Počkej. To, tohle není tvůj problém. Teď už ho můžu zmátit. Ty nám naděláš další problémy, Vito. No tohle asi bolelo. Do prdele s tím. Jo, správně, seber se a táhni do prdele. Budete toho ještě litovat. Oba dva. Co to mělo znamenat? Promiň, Vito. Nechtěli jsme tě s tím obtěžovat. Obtěžovat? Obtěžovat s čím? No tak, Franky, řekni mi, co se tady děje. Než umřel, půjčil si tatínek peníze, spoustu peněz od lichváře. Doufal, že sežene lepší práci a bude to moct splatit. Zjistili jsme to poté, co si odjel do války. Kolik? $2000. Cože? Do prdele. Nejhorší na tom je, že ten chlap to chce vrátit do konce týdne. Jinak se zase zvednou úroky. Tolik peněz dřením v přístavu nikdy nevydělám. Co je to za chlapa? Nevím, máma mi to nechce říct. To nevadí, Vito. Nějak si poradíme. Neboj se, postarám se o to. Slibuju. Díky, Vito. Dávej na sebe pozor. Musím někdy rychle sehnat vatáci. Joey mi s tím určitě pomůže.
To již Homer na něco přijde. Jo, tady je shift, se musí držet, no to je super. V té původní mafii to jsme udělali, takže se nemusel držet, tam se jenom zmáčknulo a už to běželo samo. No tady to přepnutí není, na to jsem se... Až tohle, já myslím, že to tady není. Ne, tady jsou jenom tlačítka takhle. To je blbý. Tohle je dobrý. To je dobrá scénka. Je to ve stejném stavu, jako když ses mě ptala před 10 minutami. Zatracená práce. Co zase sakra zveš? Trvá ti to věčnost a mně je zima. Tak si zalez do toho zatraceného auta, když je ti zima. V autě je taky zima. Pohni sebou a oprav ten krám. Šlo by mi to rychlejc, kdybys mě furt neotravovala. A radši mi pomohla. Já tě přece neotravuju. Jo? No, kdybys to uměla s nářadím stejně dobře jako na hubu, už to mohlo být hotový. Ty jsi úplně nemožnej. Ty jsi úplně k ničemu. Nedívím se, že tě nechtěla ani armáda. Musíš to zase vytahovat, co? Etelin manžel Frank je stíhací pilot. Margaretin manžel Charlie jezdí s ponorkou. Panuju tě. A můj manžel? No, ten má modrou knížku. Dárni mi z očí. Hele, víš co, poprav si to sama, ty mrcho zatracená. Peštětka. Tak, zmáčkni E na opravu motoru. Potřebujete pomoc? To rozhodně. Jen doufám, že s tím umíte líp než ten můj budiš k ničemu manžel. Co tam je za bordel, ale všichni troubí, řvou uhněmi z cesty a podobně. Tak a je to. Jen jsem potřeboval přitáhnout pár matek. Vážně? Moc krát vám děkuju, mladíku. To nic teď. Tak a pojede někam nebo ne? To jsem vlastně nikdy neřešil, jestli ona to... Auto někam odveze, to by mi zaměl, hlavně pojede přes tu zácpu někam. Hleba jo, asi by někam chtěla jet, ale... Jako chápu, že tady to asi hned tak nepůjde, ale hele, jak si s tím poradí tedy? Není kam spěchat, hele, ty vole, dobrý? To naprogramovali kluci dost dobře. No jo, ještě poctivá česká práce, žádný hangár. Jo, tady se sbírají tyhle ty plagáty. To jsou ty odkazy na vývojáře různý. Ještě jsou to asi playboye, myslím, ale... Uvidíme. Já ty kolekty byly už dávno nasbírané, v tom mám, takže... si vyloženě po nich nepůjdu, ale... Tady taky nějaký byl, myslím. Někde. A já nevím právě, jestli ty playboy, když už jsou nazbírané, to se vlastně dá zjistit, ne? Tady je někde nějaká ta galerie. Nebo to je možná v menu, já fakt nevím. Já si s tím nebudu. Promiňte, paní, nevíte, kde tady bydlí Joe Barbaro? Na prvod schodů. A řekněte mu, že ten noční rámus musí skončit. Pokud se mu to nelíbí, může se najít jiný byt. Tady bejval někde. Playboy nahoře. Ale nic tu nevidím. Já myslím, že asi když už jsem nazbíral a mám za to ten achievement, tak už tady nejsou. Tak kdo ví. Děláš si srandu? Vůbec ne. Tak kole, spokecáme. Tyhle dvě bábovky jsem zbalil na cestě z obchodu. Čekal jsem na tebe. Fajn, holky, pro dnešek to stačí. Mám tady práci. Stavte se zítra, budeme... Jo, přesně, tyhle ty dvě generický mafia dva štětky. Proč bys
musíme skončit, když se můžeme pobavit všichni. Zábava skončila, kotě, povídám zítra. S Vítem jsem se sakra dlouho neviděl. Musíme si pokecat o spoustě věcí. Vypadá to, že se ti daří, Joe. Není to špatný. Povídám ti, ta malá Španělka je jak zvíře. A jak to šlo doma? Dobře. Máma ale nebyla nadšená, když jsem se o tobě zmínil. Víš, jaká je, chce, abych šel někam poctivě makat. A půjdeš to zkusit? Ještě nevím, ale určitě neudělám stejnou chybu jako Fotr. Musím splatit jeho dluhy a potom se postavit na vlastní nohy. Potřebuji vydělat balík a makáním to nepůjde. Hele, jestli chceš, můžeš zůstat u mě. A najdem ti nějakou práci, kde vyděláš a nesedřeš se při tom z kůže. To se mi líbí. Zatím žiju z 20 doláčů, který mi teď dává vláda. Znám spoustu lidí, kteří dobře zaplatí za riskantní práci. Určitě dokážu sehnat něco pro svého nejlepšího kamaráda. Poctivě makat je fakt na hovno. Jak říkáš? Takže za prvý musím tě představit Giuseppemu, ať můžeme vyzvednout ty propouštěcí papíry. Pojď. Na tohle všechno jsi vydělal za 3 roky? Spíš za 3 měsíce. Ještě jsem neměl čas to tady vybavit. 3 měsíce? Nekecej, humre. Prostě musíš znát správný lidi. A ty jsi v pohodě, protože znáš mě. Tak půjdem, sakra. Už jsi přemýšlel, co budeš dělat dál? Říkal jsi, že mě seznámíš s tím Giuseppem. Ne. Myslím tím jako celkově, když jsi byl venku v zákopech. Nepřemýšlel jsi, co budeš dělat, až se vrátíš? No ani ne, no prostě tak nějak normálně však víš, no. Najít si ženskou, usadit se. Hej, ty vole, na tyhle blbosti budeš mít času dost později. Teď se postarám, aby jsi trochu užil. Hele, ještě jednou díky za ty propouštěcí papíry. Hele, já jen zvedl sluchátko a zatelefonoval. Můžeš poděkovat Giuseppemu, až si pro ně pojedeme. Jo, on jenom se teleportuje sem, to je vtipný. A jo, ta grafika není špatná, a to jak je to stará hra, tak ten remaster tomu trochu pomohl. Co, řídit vy to? Cesty jsou namrzlý a ty jsi nikdy předtím auto neřídil. Joe, tam venku jsem v něčem jezdil skoro pořád. No jo, tohle není kurva tank, Vito. To je jedno z nejlepších aut, co se dá koupit. Nejezdil jsem tankem, jezdil jsem jeepem. Co je to kurva za krám? To je furt. Necháš mě řídit nebo ne? Tak dobře, tady jsou klíče. Ale kurva, dávej pozor! Fajn, když je tak skurvená zima, musíš trochu víc šlápnout na plyn. Jo, tady se nastupuje zase F-kem, ne? Já vím, Joey, já vím. To mohli taky nějak synchronizovat, sakra, ne? Fajn. A teď omezovač rychlosti je na L-ku, hele, dobrý. Když ono tomhle sněhu, bych stejně nerad jezdil rychle. Hej, pomalu trochu. Hej, Vito, víš, kolik je hodin? Venku je světlo, jak to mám kurva přesně vědět? Teď je správný čas pořídit si vlastní. Já nevím, proč hřeve, abych jel pomalu, když jedu podle omezovače. Zvláštní. Hej, fakt jsi nedělal prdel, fakt tě naučili řídit v té armádě. Víš, nedělal jsi prdel. Fakt tě v armádě naučili řídit. Aspoň k něčemu ti to bylo. Tady se ty auta ovládají hodně dobře. Jsou sice pomalý. Hej, koukej na tu mašinku. Jeffersonka z 42. Je to tak krásná kára, že by bylo škoda rozbitý okýnko. Měl by si u Giuseppeho koupit nějaký páčidla. Vítej v Giuseppeho smíšeném zboží, ráji pro zloděje. Řekni si, co chceš. Dokonce prodává falešný zbrojní pasy a doktorský papíry pro chlápky, který už nebaví, že po nich náckové střílej. Hej, Giuseppe, přivedl jsem ti novýho zákazníka. Je v obraze, ano? Jasně, pane, naprosto. Tohle je Vito, můj nejlepší kamarád. Tohle je Giuseppe, nejlepší kasa v celém Empire Bay. Jak se máš? Ty papíry jsou pro tebe? Jo, jsou. To už je máš hotový? Je na to 13, ale ano, je to hotový. Tak díky. Bude to fakt fungovat? Nikdo z armády už tě nebude obtěžovat, věř mi. Vidíš? Co jsem ti říkal? Tady jsou peníze. Vem si svý papíry, Vito. Ještě páčidla. Potřebovat páčidla. To jo. A hádej, kdo zaplatí.
Francie. Hned si to můžeš vyzkoušet. Vezmi si tenhle zámek. Musíš strčit páčidla dovnitř a otevřít všechny západky. Vezmeš páčidlo a jednu západku za druhou zastrčíš. Pak jen otočíš a zámek je otevřený. Je to snadné. Je to snadný, to přece ví každý. Cvak, cvak. A kurva. Není to úplně snadný. Tak se měj, Giuseppe. Snadný, jo. Neboj, nacvičíš si to. Uvidíme. Dělám to každou chvíli, když si zabouchnu klíče v autě. Tak jdeme tudy, nebo kam chceš jít? Joe? Fajn, pořád máš chuť projet si tu káru? Děláš si srandu samozřejmě. Tak teď máš šanci. Jo, čím se to dělá? Kvěčko nebo Fko? Tak zkusíme si to vypáčit. Pravděpodobná krádež vozidla. No, tady třeba... Rozumím. Se ta původní mafie baguje. A zůstane to strašně dlouho zpomalený. Rozumím. Tady to funguje taky bez problémů. Tady tomu ten remaster v podstatě prospěl. Je to hezčí, funguje to stejně. Oni teda toho ani moc neremástrují, no popravdě řečeno jsou to jenom lepší textury, trošku lepší nasvícení. A to je úplně všechno. Není špatná, asi si ji nechám. Fajn, pojedeme najít autodílnu. Poskytují tam služby, které teď potřebujeme. Hej, to zní draze. Neboj se, zatáhnu to za tebe. Hej. Tak když to za mě zatáhneš, tak bych si to mohl natunit, co? Tak co to bude dneska? Změníme značky. Žádnej problém. Že bychom tam dali něco jako takhle. To bude tak strašně originální, ale blbý je, že se to musí takhle pomalu. Ještě, že tam není žádný písmeno jako M, P a tak, jenom takhle ache dáme, ne? Tady zase dolů a tam bude mezera, ne? Mohl jsem dát ache CZ teda, ale to je jedno. Víte, tak to jsem to prodal celý obráceně. Tady máš, kapku jsem jí poladil. Vyber si barvu jako... Nějaký lakování. Jefferson si vždycky dávám červený. Počkej, tenhle chci. Hotovo, úplný umělecký díl. Jo, takhle. Tak co to máme dát? Základní tuning, no jasně. Vyměnit motor, víc to nejde, aha. Ještě nějaký pořádný kola, ne? A tyhle vypadají dobře. No a to je všechno. Díky, Joe. Teď tě představíme Mikeu Bruskimu. Nejspíš pro tebe bude mít nějakou práci. Fajn, kde ho najdeme? Patří mu šrotiště na Riverside. Nemůžeš to minout. Hej, kdo byl ten chlap? Který chlap? Ten chlap v autodílně. A jo, Tommy, synovec mýho kámoše. Je takovej tichej, ale povídám ti, sakra dobrej tanečník. Viděl jsem ho v té starý tančírně v Oyster Bay před pár týdnama. Ženský z něj byli úplně hotoví. Ale... Snad nežárlíš, jo, tady jsou ty dobrý hlášky teďka, ne? Já tancovat nepotřebuju, já mám svůj šarm, kamaráde. Hele, poradím ti pár hlášek, ať nemusíš trávit dlouhý noci jen s Ančou Dlaňovou. Třeba tohle. Slečno, vy máte v kapse zrcátko? Protože já se vidím ve vašich kalhotkách. A ještě jedna. Slečno, rád bych vám nabídnul kousek ráje. A přes 20 centiáků. Ale nota. A
A tohle je taky dobrý. To funguje vždycky. Hej kotě, máš moc hezký šaty. Ještě líp by vypadaly hozený na podlaze vedle mý postele. A tohle funguje? A tohle je taky dobrý. Hele, víš, jaký je rozdíl mezi sexem a konverzací? Ne? Nechceš jít ke mně a popovídat si o to? Ty máš fakt velký problém. A co tohle? Zachráním vás před ostudou, slečno. Pojďte ke mně, než nás zatknou za pohoršování mládeže. To je strašný. Hej, když seš velký s velkým, nepotřebuješ to umět se slovama, chápeš? Tak takovýhle hlášky, to jsou fakt dobrý rady. Myslím si, že to asi nebude úplně to pravý ořechový. Každopádně už jsme tady. Já tam nechal benzín. A hele, koho to sem čertí nesl? Nazdar, Majku, jak se vede? Kurva, Majku, taky by si smohl ty pracky někde umejt. Teď se kvůli tobě budu muset vykoupat. Hele, pracoval jsem. Lidi, co pracují, se přitom zašpiněj. Navíc jsem si ty ruce právě utřel. Čím jako? Stejným zasraným hadrem, kterým meješ hajzly, ty špinavý hovado? Vyser se na to. Začal jsi tam makat pro hygienu, nebo ti jde o kšeft? O kšeft samozřejmě. Tohle je můj kámoš Vito. Vito, tohle je Mike Brusky. Netře si s ním dlouho rukou, tolik mejdla nemá. Rád tě poznávám, Vito. Hele, já a Vito se známe dlouho. Právě se vrátil ze zámoří a potřebuje prachy. Takže si říkám, že by tě mohl píchnout s tím zásobováním. Ručím za něj. Tak jo, řekl ti Joe o bokovce, kterou tady vedu. Já. Tři normální auta, žádný speciality. Dostaneš podíl za každou káru. Vezmu ji tolik, kolik zvládnu. A netahej se vizli, jasný? Pokud tě budou sledovat, nikdy jsem tvůj hnusný ksik neviděl, jasný? Jasný. Sakra, Majku, ty jsi mi těma špinavejma prackama sáhnul na kabát. Kurva, stál mě balík. Hele, sklidni se, nebo tě je narvu do prdele, ty posero. Vole, víš, kolik dneska stojí Pane čistírna? Bože. Hodně, a čertví, jestli z tohoto svinstva vůbec zavřeš dostanu. Zavřeš hubu? Vy to poslouchej, dneska potřebuju Walter Coupé. Pár lidí chce náhradní díly, ale já tu káru nemůžu sehnat. Protože nevíš, kde se dívat. Vždycky, když jedu přes Hunters, stojí jedna zaparkovaná u baru. Myslím, že se to tam jmenuje Lone Star. To je čtvrčerný hub. Byl bych tam jako pes na voko. No hele, dám ti za tu káru $350. To se vyplatí riskovat, ne? 400. Fajn, dohodnuto. Tak jo, Vito, vypadneme. A tobě pošlu účet z čistírny za ten kabát. To abych se kurva rychle někam přestěhoval. Tak hele, tohle je tak trochu tvoje první jízda. Tak se to snaž neposrat, jo? No, Vito, vem si tohle. Jen tak... No, vydá konečně nějaký železo. Hej, Majku, co kdybych si to vyzkoušel? Pohodě, jen do toho. Tak jo, zkus to tam na tom starým vraku. Hej, umíš docela střílet. Hej, Vito, zkus zasáhnout nádrž. Jo, to tady funguje. Já v tom nechal benzín? Napadá mě vtip o Polácích, ale radši budu držet hubu. Jo, to mi připomíná. Jdi do prdele. Fajn, nech toho střílení, čeká nás práce. Jo, háčkem se to schovává. Fajn vědět, kudy jsme přijeli. No takže to je první mise, je to docela dlouhý, co? Nevracej se přes město. Rádiový stanice, čímže se to připňá? No jo, tady jsou... tři stanice, no. Tady doprava. Nevím, jak je o tom copyright tady. Doufám, že tam nebude nic červenýho. Jo, ale budu se cítit líp, až budu mít nějaký prachy. Hej, kam spěcháš? Štěstí si za prachy nekoupíš. Fakt? Ha, dělám si prdel. O prachy se nestarej. Ten kšeftík je jen začátek, za chvíli budeš mít prachu plný kapsy. Takže St. Island je furt stejná zasraná díra jako předtím. Ale ne, ve skutečnosti už to není tak zlý.
Nepojedu s tím jak s hovnem, tyjo. Ono tady je nějaká tolerance, myslím. Že limit je sice 40, ale když se jede asi 50, tak to těm poldům ještě až tak nevodí. Co s nima naděláš? Je to ještě horší, než když jsme byli malí smradi. Dokonce tam mají i nějaký organizovaný gang, jak si jen kurva říkáš. Hey, oni se množí jak králíci, to už by jim taky dneska úplně neprošlo. Fakt kurva skvělý. Hele, čeho se bojíš? Jsou to zvířata. Jen prodávají drogy a zabijí se mezi sebou. Chlapa jako ty nechaj na pokoji. A kdyby ne, proto se... Na čem je ten klaxon? To nevidím tady. Jo, tadyhle, ono je tady jízda, aha. Doleva radiová stanice, pohled dozadu. Jako jsem blbej. On tady není klaxon. Já teď si srandu. Jo, a mimochodem, ty teď nosíš bouchačku. Proč? Dneska bez nich nejde dělat biznis. Zvlášť týhle skurvený čtvrti. Ty fakt umíš povzbudit, víš to? Úplně jsem zapomněl, jak hezká tahle čtvrtí. Víš co? Jednou si tady koupím barák. Koukejte na to bude tenhle barák, ne? Čtvrť už mu není dost dobrá. Hej, nerejpej do mě. Ne, to je ten s tou vlajkou tam vzadu. Roky, než bych se natvářil. Ne, máš chuť na šampaňský, ale prachy sotva na pivo, kamaráde. Ale neboj se, pomůžu ti s tím. Ty vole. Ale i 60 jim nevodila, tak to je dobrý. Tady se omezovač fakt používat nemusí. Je to tamhle ta bežová kraxna. Dávej si bacha. Pohni sebou a pak kurva rychle zmiz. Když to jinak nepůjde, rozbíj okýnko. Počkám na tebe u Majka. Co když narazím na problémy? Tak se o ně postaráš. Hele, ber to jako zkoušku. Pokud ti to nevíde, prej berou lidi v továrně k pásu. Jasně, jenom se ptám. Tak hodně štěstí, kámo. Uvidíme se u Majka. Kurva děláš? Jo, já mačkám alt, ne, zvyklý z té původní mafie. Jako proč to tam dělali jinak, ne? Nechápu. Kurva, já dostanu slušně přes držku od tadyhle toho týp. To je už. K zemi sakra. Ty vole, neříkej mi, že mi tady zmátí takováhle. Já držím ten mezerník, ne? To si děláš srandu? Co dělám špatně? Nebude toto FPSko vysoký? No tak moment. Bylo tam 60, tak já schválně něco zkusím. Dáme si tam 60 FPSek. Co to kurva děláš? No, tak jo, tak je to vyřešený, no, takže na souboje 60 FPS. Že, nebo že by ne. Nebo to bude přesnější možná. Já zkusím to ještě jednou takhle, teď mi to jde, jo, takže dám 120. Dobrý, hele. Tak jo, hele, dáme tam 60. Já nějak přežiju. Na YouTube to poznat nebude ten rozdíl. Nebo aspoň na ty souboje. Tak. No tady toho zas až tolik nebude. To spíš ty první mise se tady bojuje, Ručo, pak už jsou to samý přestřelky. To vězení bude, že jo, samá bitka. Hej! Hej, co to děláš, zmrde? Tak jo, tady si někdo přišel pro trochu olova.
Jo, to má jenom jeden takhle. Jednu západku. Kurňa, to jede rychle. Hele, to jsem se jich zbavil docela rychle. Já myslím, že oni mě ještě nahání, ne, v autě. Tak kdyby tohle ta mise vlastně končí? To je fakt na celou hodinu, tyjo. Jedna blbá mise. No tohle ta hra je docela dobrá, ona má sice asi 13 misí, ne? Nebo 14, 15, já nevím, ale jako jsou docela dlouhý. Jenom to vězení, ne? To bude určitě jenom sama o sobě jedna epizoda. Tady jediné, co je škoda, že z toho ten obsah vyřezávali. Ono to je dlouhý, je to v pohodě, ale je na tom vidět, že z toho něco vyřezávali. Z toho pak vznikly ty Joe a dobrodružství, to DLCčko, to jsou vlastně mise, které určitě tam původně měly být v době, kdy on je to zašitej, tak se to možná mělo nějak takhle prostřídat, ne? Že tam bylo mise z toho vězení a do toho i Joe mise mimo to. Bohužel ty Joe'ovo dobrodružství namixovali těma generickýma misema. Ale je to asi jediný DLCčko, který bych tady zahrál. Protože Jimmyho pomsta a ještě Jimmyho zrada. To je taky DLCčko vohovně, protože tam je jaká hezká úvodní mise. A možná ta finální, ale zbytek jenom taková fakt výplň a la Ubisoft. Není to nějak dlouhý, ale je to nezáživný, že jo? To jsou samý mise, vždycky postřílej tamhle pár týpků, zmlaď pár týpků. Hej, mise je splněná, jak to šlo? V pohodě. Až na to, že ta kára patřila bandě Černej hub, který se mě pokusili vodělat, jen co si vypadnul. To byli asi bombeři. Hunters jich čtvrť. O tuhle bandu se nemusí starat, jen se poflakujou po ulicích, nadávají, kradou a hulej. Tak ukáž, co pak to máš? Pěkný, žádná špína, čistý. Kde na to ten grázl sebral prachy? Nejspíš si ho někde ukradl. Ale hezká mašina. Kolikže jsem ti za tu káru slíbil? 600. Ten tvůj kámoš se mi líbí, Joe. Tady máš svoje 400. A zase se někdy zastav, jo? Uděláme další kšeft. To si píš, Majku. Tak se měj, Majku. Brzo se zase zastavím. Fajn, chlapi. Tak se mějte. Tady máš 300. Beru si podíl za zprostředkování. Příště to bude jen na tobě. Fajn. Díky, Joe. Fajn, jdeme domů. Jsem unavený. Za zprostředkování. To už je jak nějaký Don Morello, to jo. Couvačka, smyk, hele, to jede pěkně, ale. To je konec mise. To je pěkný. Tak to vyšlo krásně. Měl bys jet po dálnici, Vito. No, kudy asi jedu? Fajn, zvlád si práci a neposral si to. Jen tak dál. Jo, ale málem jsem dostal přes hůl. Nepřežil jsem válku jenom proto, aby mě vodělali na St. Islandu. Hele, to je součástí kšeftu, kamaráde. Ber to nebo nech bejt. Kromě toho stejně nemáš kvalifikaci na nic jiného. Jo, to máš asi pravdu. Nedělej si s tím hlavu, bude to pohodička.
Bude to pohodička, akorát že skončíme v base. Majka je dobrý znát, je takovej nabručený, ale vždycky jede v nějaký špíně. Většinou jde o okradený auto. Strávil nějakou dobu v lochu, který za mlada přepadával benzínky. Donutíš ho zaplatit ten účet za čistírnu? Ne, nechám to bejt. Dělám s ním spoustu kšeftů a navíc se dokáže snadno nasrat. Jednou jsme byli na závodišti a nějaký Irčan mu polil pivem lístek na vítěze. Majk ho mlátil tak dlouho, dokud nevoslepnul na jedno oko. Kvůli blbým $10. Věřil bys tomu? Připadá mi jako pěkný mizera. Jo, jen musíš vědět, jak s takovejma jednat. A Majk je jako kotě oproti některým chlapům, se kterýma jsem se nedávno seznámil. Však u... Hele, kde tady můžu vklidit? Tak, kam to hodíme? Nechtěl bych nechávat tu káru jenom tak na ulici. Jo, proto zaparkuješ káru hned vedle mý v garáži. V poslední době je to venku samej zasranej zloděj aut. Jo, město už není jak bejvalo. Jo, Ečko do garáže, super. Tak Joe, hejbni kostrou. Aha, tak to musím já první. Jsme asi přišli, co? Že by si něco řekl, že to není správný patrol. Jestli máš hlad, v ledničce je nějaký jídlo. Máš hlad, Vito? Vezmi si něco z ledničky. Tak co tam máš, pivko? Koulu, no tak to jasně si dáme pivko, ne? Ale dej sem ještě jedno. To víš, ty jo. No a to je všechno. Příště se podíváme na kapitolu Nepřítel státu.